Slepy, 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 nosíš slepy, slepy vyhrávaj. Pardon. Zdravím vás všechny a vítám vás u dalšího dílu pořadu Trenýrkárna. Pokud máte rádi náš pořad, dejte velký palec nahoru, odběr, ale taky ten malý zvoneček, protože vám přijde upozornění na nové video. Slipy jsou již nějakou dobu zpátky v módě, ale i tak se najde mnoho lidí, kteří si udržou v hlavě takovou tu starodávnou představu slipů našich dědečků. Na to vám řeknu jenom... Tuhle představu lidi hoďte za hlavu. Nebo vedle hlavy. Prostě vymažte tuhle představu, OK? Přicházíte tím totiž o šanci na užitečné a velmi dobře vypadající spodní prádlo. To zvládnete. Otevřete svou mysl, protože mám pro vás 10 důvodů, proč nosit právě slipy. Jste připraveni? Já jsem. Čekám na vás. Super. Jdeme na to. Zlý jazyk tvrdí, že slipy jsou výbornou volbou pro sportovní aktivity. Nic o tom nevím, ale když se nad tím zamyslím, tak to dává docela logiku. Na rozdíl od boxerek a trenýrek je vaše mužství v jedné pohodlné poloze a tím odpadá nekonečné dilema, kam sakra s ním. Pokud sportujete a pyšníte se hezkou postavou, pak máte můj obdiv, ale taky právě vymakaný střih slipu vyzvedne ty hodiny strávený v posilce, ty detaily vaší postavy. Chápete, jakože takový to jako dole, jak máte takový ty jako čáry a břišáky, prostě jako když máte na sobě ty slipy, tak ta postava vynikne, čestný skautský. Proč to pořád říkám, stejně nevím, co to znamená. Můžete je použít jako plavky, ale doporučuji spíše tmavší odstíny. Proč? Jelikož v opačném případě ukážete víc, než jste chtěli, a to je všechno. V letních měsících jsou pravděpodobně tou nejlepší volbou, protože řekněme si na rovinu, že čím míň látky, tím lépe. Možná vás to překvapí, ale jsou vhodná i v zimních měsících z hlediska tepla. Varlata jsou totiž přitisknuta více k tělu a tím udržují teplotu. Pokud na vás někdo zaútočí slipo argumenty, jednoduše ho zastavte a řekněte, že slipy nosí spousta moderních a úspěšných mužů, jako například David Beckham a Cristiano Ronaldo. A samozřejmě nesmíme zapomenout na Supermana, který je navíc hrdě obléká na legíny. Hashtag super frajer. Jsou vhodné spodní prádlo pod upnuté kalhoty. Slipy jsou v dnešní době navrženy tak, aby mužství, ale také zadek vypadaly absolutně skvěle. Některé slipy mají dokonce push-up efekt. A to je pak sexy. A nakonec praktická výhoda, rychle schnou. OK, lidi, jsme na závěru a mě zajímá, nosíte slipy nebo preferujete jiné spodní prádlo? Napište mi to do komentářů. Pokud se vám líbilo dnešní video, dejte velký palec nahoru, odběr, ale taky ten malý zvoneček, protože vám přijde upozornění na nové video. Nezapomeňte nás sledovat na Facebooku, Instagramu a také si přečíst náš blog na www.trenýrkárna.cz/blog. Mějte se krásně, skládejte básně, třeba o spodním prádle a uvidíme se u dalšího videa. Slibuju. Ahoj!